Dobrý den, rád bych vám představil další nemovitost mé nabídce. Tentokrát jde o úžasně zrekonstruovaný rodinný dům v Záluží u Plzně. Pozemek hned u lesa, oáza klidu. Pojďme se na něj společně podívat. Jak se vám tu líbí? Paráda, že jo? A to si představte, že prodávající je majitel stavební firmy, tak si dovedete představit, jak je ta rekonstrukce udělaná. Mé jméno je Zdeněk Molcar a těším se, až se tady potkáme na prohlídkách.